Celkem 9 nápadů dorazilo do veřejné soutěže, prostřednictvím které město Litoměřice hledá nejlepší návrh na fotopoint. U 7členné poroty téměř jednohlasně zvítězil návrh manželů Dionýze a Martiny Hutárových. Jejich návrh fotopointu zahrnuje logo města sestavené ze 3 dílů, které se dají libovolně poskládat a také fungují i samostatně jako prolézačka. Celý fotopoint respektuje barvy městského grafického vizuálu a je navržen z odolného materiálu. I s okolností, protože znám autorku nového vizuálu města Litoměřice Opelkou, takže jsem s její grafickým návrhem celkem jako důkladně seznámený a to bylo hnedka na snadě, že vlastně proč nevyužívat něco v pokračování se tady vlastně tohohle nového trendu vizuálu propagace města. No. A pak to logo je samo sobě tak zajímavý, že ještě mu přidat nějakou jako vsuvku navíc právě tou perspektivní hrou, rozdělení se vlastně na 3 objekty a že i ten člověk, který se bude fotit, se nefotí jenom s hotovým logem jako takovým, ale musí si to logo vlastně složit v tom prostoru, tak o to je ještě zajímavější. A tím spíš, že ten fotopoint velikosti nabízí, že by se nejednalo o fotografování pár lidí, ale větší skupiny, tak i tam začne fungovat docela zajímavá perspektivní zkratka, že samozřejmě některé části nebo některé lidé budou v popředí, některé pozadí a začne tam jako fungovat i tady tato zajímavost. No. Vítězný návrh se líbí i městskému architektovi Janu Mužíkovi. Fotopoint chce umístit na Střelecký ostrov. Hledal jsem místo tady na Střeleckém ostrově, kde vlastně probíhá taky významná cyklotrasa, tak jsem si myslel, že by to mohl být takový jako vstup do města, jak teda pro ty, co se pohybují na kole, tak třeba ty, co přijíždí po vodě. Že jo? A jinak je to přitažlivé místo a jsou tady podle mě na Střeleckém ostrově asi takové dvě vhodné pozice. Jedna je tady, kde se teď pohybujeme, ale spíš bych to dával teda do té východní části tady té louky. No a pak jsem si myslel, že by ta druhá pozice mohla být na špici, východní špici Střeleckého ostrova za letním kinem. Očekáváme, že to bude i takový trošku uvítací prostor, bude to co přivítá turisty, kteří budou vystupovat z výletní lodi. Očekáváme, že se tu budou zastavovat také cykloturisté, kteří budou projíždět tady po Labské stezce. No a samozřejmě, že potom budou prolézat, protože je to dílo je k tomu uspůsobeno a že se budou fotografovat a budou to potom hodně sdílet na sociálních sítích, což bude propagovat město. Jestli bude fotograficky přitažlivé místo podle vítězného návrhu v Litoměřicích skutečně realizováno, záleží na výši nákladů, které by si jeho výroba a instalace vyžádaly. Na závěr si můžete prohlédnout ještě některé z dalších 8 návrhů fotopointů, které město obdrželo.